Překvapení! Ona je věčný smolář. SG? Jsi jako magnet na nevhodné chlapy. Dobře, je konec s chlapy se vztahy s láskou. On? Vám žádná neodolá. Zase nenapravitelný sukničkář. Nevypadám, ale jsem spíš křehká duše. Teď už stačí jen náhoda. Seznámili se jako v romantické komedii. Podle mě z toho bude úžasná láska. Myslíš, že se do mě můžeš zamilovat? Jako ten nejlepší recept na lásku. Já jsem ti už odpověděl. Premiéra od 6. června na Prima Love.